Petr Šindelář, absolvent právnické fakulty Univerzity Karlovy v Praze a Nottingham Trent University. Je šťastně ženatý a má dvě dcery. Záliby sport, hudba, vaření, fotografování. Aktivně se věnuje ochraně přírody a také kulturního dědictví v kraji. Petr Šindelář je v Karlovarském kraji silným patriotem. V Karlových Varech jsem se narodil a s výjimkou období, kdy jsem studoval vysokou školu v Praze, zde pracuji a žiji. Je mi 39 let, jsem advokát. Členem Občanské demokratické strany jsem od roku 2006. Dosud jsem nevykonával žádné veřejné funkce. Moje kandidatura na pozici jedničky v nadcházejících krajských volbách v Karlovarském kraji je můj první velký vstup do politiky. Karlovarský kraj patří podle znalců k nejhezčím z celé republiky. Má mnoho přírodních, historických i kulturních krás. Podmínky pro život zdejších obyvatel už však tak dobré rozhodně nejsou. Karlovarský kraj trápí mnoho věcí. Jsme krajem s vysokou nezaměstnaností 9,6%. Jsme krajem s nejnižším podílem na HDP České republiky. Náš kraj trpí velkým nedostatkem pracovních míst pro absolventy vysokých škol. Toto chci změnit. Toto chci změnit ve spolupráci mezi krajským úřadem, zaměstnavateli a vysokoškolskými institucemi. Chci prosadit program Studuj jinde, pracuji v našem kraji. Předseda oblastního sdružení ODS Karlovy Vary Petr Šindelář zná řešení. Chce podporovat podnikatelské projekty s vysokou přidanou hodnotou, kde najdou lidé zajímavou a dobře placenou práci. Budu vyhledávat zahraniční investory, kteří budou ochotni v Karlovarském kraji investovat a přivést sem svou výrobu. Může to být impuls pro to, aby vysokoškoláci z Karlovarského kraje neodcházeli, naopak, aby se do Karlovarského kraje vraceli, aby tady zůstávali a dále žili. Karlovarský kraj je hojně navštěvován zahraničními turisty kvůli vynikajícímu lázeňství. Mnohem horší je to však se zájmem domácích turistů. Jejich počet rok od roku klesá. V posledních letech bohužel zaznamenáváme výrazný pokles nelázeňského cestovního ruchu. Současná sociálně demokratická vláda společně s komunisty tento problém na kraji řešit nechce nebo neumí. Rozhodně je to škoda. Jako hejtman se zasadím o to, aby byla zřízena krajská agentura cestovního ruchu. Bez této agentury nedosáhneme toho, aby se náš kraj stal atraktivním i pro tuzemské návštěvníky. Toto za mnou jsou kdysi slavné lázně Kyselka. Iniciativu Zachraňte lázně Kyselka rozhodně nechci zneužívat ke svému politickému boji. Co však chci a co mohu slíbit, že jako budoucí hejtman, budu-li zvolen, využiji veškerého svého politického vlivu k tomu, aby takovýchto iniciativ již nebylo v budoucnu zapotřebí. Náš Karlovarský kraj si zaslouží ochranu kulturního dědictví. Nemalou prioritou volebního programu je oblast zdravotnictví a speciálně velmi citlivá otázka nemocnic Karlovarského kraje. Petr Šindelář zastává stanovisko, že soukromí vlastníci a provozovatelé těchto zařízení přinášejí svěží vítr do této oblasti a je přesvědčen o správnosti jak státního, tak soukromého vlastnictví. Potvrzuje to i příklad Sokolovské nemocnice, jejíž pronájem do soukromých rukou ODS od samého začátku prosazovala. V Ostrově a v Sokolově jsme se naučili nebát se soukromého kapitálu ve zdravotnictví. Budu-li ve volbách úspěšný a stanu-li se hejtmanem, nedopustím, aby docházelo k diskriminaci nestátních zdravotnických zařízení, tak, jako tomu bylo za vlády sociální demokracie. Karlovarský kraj není v dobrém stavu, potýká se s celou řadou vážných problémů. Životní podmínky jeho obyvatel nejsou ideální. Petr Šindelář a jeho tým má recept na jejich řešení a odhodlání jej realizovat. Přijďte k volbám a podpořte Petra Šindeláře a volební program ODS.